Dejte košík radši. Dejte košík. Jo. Hej, vyšerte se na to, ty vole. Auta! Terezo! Autobus! Ty kaní, vole. Páni! Tak to je vaša murga, ty vole. Ale bacha! Zašla nejde i vole. Ale nechci, ty vole. A co tam ten barák? Jo. Tak to hráme runa, vole. Pojďte sem. Urády nám nebude zlo. Hej, Mě nám tam okrát nějaký autobus. Ty píčo! Ještě dostaneme auto, vole. No to jsem tam. Jo. Já budu vokovat. Jo. Nechte na pokoji. Ale ten dodám do zastávky na chvíli.